Nazdar, psychopati! Ukázat nejlepší procvičení celého těla, což je, kurva, přírodní posilovna! A půjdeme na to! Tak to, ty mrtko! Momentos! Co ta tvoje hlavička? Čuky čuk! Tak a dáme posilání břišáčku! Ty moje sklíčko krásný! Nazar! A co ty moje sklíčko? To jsou takzvané pískovečky! Co ty moje sklíčko? Takže máte aspoň inspiraci, abyste věděli, kurva, co je přírodní posilovna. A kdyby neměl zájem, tak ho můžu oběsit. Nazdar!